A akorát, než tohle video začne, proč se jmenuje Ozempic podvod? Je to o tom, že já jsem se koukal na internetu, protože samozřejmě na sobě chci pracovat a chtěl jsem nějakým způsobem si zajistit to, nebo podívat se, ne zajistit, ale podívat se, aby to někdo nebral jako návod, jak to funguje s Ozempicem v Česku, protože ten lék je primárně na předpis lék s lidma, který mají prostě cukrovku. A jinak ho nelze získat, ale s tím, že v jiných státech, třeba v Americe, tam jde získat i kontakt, jo? A teď vám k tomu řeknu podrobnosti a společně se na to podíváme. Tady mu píšu, dobrý den, hledám Ozempic, jestli je stále skladem. On mi posílá nějaký jednotky, tak to jsem si hodil do chatu GPT, abych věděl, jak mi to vydrží, protože dejme tomu, když něco takhle kupuju, nebo něco bych takhle koupil eventuálně, tak abych se to mohl promyslet, kolik budu potřebovat. A zároveň mi to poslal druhý kontakt na WhatsApp, dejme tomu to asi byl nějaký firemní číslo, nebo nevím, na někoho, a ten se mnou začal psát, asi na obchodáka zřejmě, který mě měl zobchodovat. No a v druhé části se ptám, dobrý den, dostal jsem na vás kontakt ohledně Ozempicu a zase ten samý ceník. A zřejmě tady jedou nějaký prodejní, dejme tomu skript, a s tím, že mi poslal nějaký fotky na začátek, abych viděl, jak to třeba vypadá, jo? A tady psal, bude odesláno z celé země, pro domluvení doručení budu potřebovat vaše celé jméno a adresu a platba předem se skryl. Tady sem už dostáváme na takový tenký led, protože platba předem se skryl je potom, že už nikdy ty peníze nemusím vidět a to, co mi může dorazit, tak nemusí být přesně ono. A s tím, že tam píše, sice obdržím sledovací kód, ale k čemu mi bude sledovací kód, když mi třeba pošlou krabičku. Tak jsem se začal trošičku víc vyptávat, protože přece jenom 210 € není úplně malá suma. A tak jsem mě poprosil, jestli mi můžou poslat detailní fotku krabičky s viditelnou sarží a expiračním datem. A tady uvádí, že datum expirace je rok 2029. Když si představíme rok 2029, je rok 2025, tak pochybuju trošičku o tom, že se vyrábí něco na 4 roky dopředu, dejme tomu. A tak jsem se ptal dál, že jo, protože mi to nedalo. Tak mu píšu, to je určitě možný, pošlete mi detailní fotku, prosím. A on odpovídá, protože už mu to taky je divný, nejsem klasický zákazník, který by to od něj hned koupil. A píšu mu, protože ho neznám, že jo, nikdy jsem od tohohle člověka nic nekoupil. Jestli mi může poslat příbalový leták v češtině nebo němčině, eventuálně. No a tady nastává jedno velký ale. A uvádí, neotevíráme pro vás léky, neotevíráme pro vás balení, proč potřebujete takové podrobnosti. Je to důležité, abych vám mohl poslat peníze, že jo, protože jemu jde o ty prachy primárně. A tak jsem prostě chtěl jednu poslední drobnost. Jestli mi může poslat fotku vedle toho, kde je napsáno dnešní datum na papírku. A víte, co se stalo? Tady mi píše, přestaňte mě rušit, jste jeden z těch lidí, kteří schánějí fotky pro své klienty, nebudu obětí, chcete použít mé fotky pro sebe, prosím už nepište. A tímto jsem ho dostal. A v čem je ten průser? Ten průser je v tom, že když by se na to náhodou někdo chytí, tak je to o zdraví, jo, za prvý. Jo, protože někomu pošlete něco takového a nemáte jistotu, jestli to bude ono. Proto se vždycky doptávejte, když už něco takhle chcete kupovat. Zároveň, prostě ta cena je vždycky jinačí, než když vám to předepíše doktor, no, ale bohužel jsme prostě v České republice, tak je to prostě takhle nastavený, že ne každý dostane úplně všechno, co představuje. Ale spíš jde o to, abyste si neničili svoje zdraví, to je ta priorita. Potom, abyste nepřišli o svoje peníze, když si koupíte něco, u čeho nemáte úplně záruku, že bude ono. A ještě jsem chtěl navázat i zároveň na kauzu s Teodorem. S Teodorem jsem mluvil a domluvili jsme se na něčem a video vyjde příští týden. Je to z toho důvodu, aby to vycházelo se zpožděním, aby třeba, dejme tomu, to nikdo nenašel a neposlal mu to a aby se mnou chtěl vidět. Takže vám slibuju, že video s Teodorem, jak mě okradl o 428 000, druhá část vyjde příští týden. A máte se na co těšit. Pokud se vám video líbilo, třeba vám pomohlo, tak mi dejte like, odběr nebo komentář. Těším se.